poslední době moc nevystavujete. Proč? No, určitě je to proto, že se nespecializuju na prezentaci, ale spíš na tvorbu. Protože jsem měl kolem 90. let takový neblahou zkušenost, že jsem vystavoval hodně a zjistil jsem, že to je velmi devastující, tak jsem vlastně se začal daleko víc zajímat o samotný proces tvoření, aspoň teda za života. A to je pro mě opojný a daleko důležitější než prezentace těch věcí. Nepotřebujete si vaši tvorbu korigovat s názorem publika? No, ty moje věci vidějí lidi různě, ne teda jako na výstavách tolik, i když já jsem vystavoval poměrně dost. Člověk, aby znal pohled někoho jiného, tak vlastně k tomu není ani potřeba dělat výstavu, spíš jako zainteresovat do toho ty správný lidi, kteří mají názor a kteří jsou upřímní, a ty je vždycky málo. Proč jste si tedy pro takovouhle výjimečnou příležitost vybral právě Trafogalerii? No, ta série pochází, byla zrealizovaná už, takový prvotní nápad byl v té Číně v roce 15 a vlastně realizace proběhla v roce 16. Takže já jsem to nechal, dal jsem to hned do archivu, protože jednak kvůli mně jsem si chtěl vytvořit jakýsi odstup, ať na tom zapracuje čas, protože skutečně jsem od toho odstup neměl. No a potom, když už jsem si z času na čas na tu sérii vzpomněl, tak do toho vlastně nějak jako přišla ta možnost vystavovat v Trafogalerii a původně jsem tam chtěl vystavit něco jiného a pak se znova přihlásila tahle série nějak jako do mýho vědomí a tak jsem si říkal, no ale to je to pravý. Jste neodmyslitelně spojený s fotografií, teď jste se ale rozhodl tento žánr překročit. Proč jste se tak rozhodl? Ale tak já jsem se nikdy jako necítil úplně svázaný nějakým médiem jedním. Spíš to bylo tak, že jak když se něčím začnu zabývat, tak vlastně se mi tam začnou najednou objevovat neuvěřitelné labyrinty nějakých věcí, nějakých možností a tak. Takže i v tom médiu, ty fotografie, mě to úplně neuvěřitelně jakoby vytížilo, ale nikdy jsem se jako necítil jako fotograf tak, jako že bych vyhledával fotografii, nebo že bych byl nějak svázaný tou, nebo že bych sledoval, co se jako v tom světě fotografie děje. Spíš mě baví jako žít ten reálný život a z toho to všechno vyvěrá. Jakoby ten zdroj, ty energie, kterou já potom zpracovávám jako ve formě tvorby. Jo. Takže vlastně já moc nesledu. Já když to tak jako koukám na umění, tak spíš z hlediska, abych nedělal něco, co už je hotovýho. A když to objevím, že něco jsem chtěl vlastně udělat a už to je hotový, tak se zaraduju a jdu na něco jiného. Celkem jsem vyznavač toho, že vlastně ta tvorba by měla působit autenticky a nějak prostě, že ten člověk, že tam došlo skutečně k tvoření, to znamená, že to je dobrodružství i pro toho tvůrce a ne rutina. Součástí vaší výstavy nebudou jenom fotografie, ale i další média. Můžete říct, jaká? No, to nemůžu říct, jaké věci to budou, ale ty fotografie v tomto případě, kde vlastně doteď hráli vždycky takovou jako primární roli, že to bylo kvůli nim, tak teďka to není kvůli nim, ale je to kvůli něčemu jinému a je to tam, ty fotografie slouží jakýsi doplněk. Není to pro fotografa divný pocit, když jsou jeho fotografie pouhým doplňkem? Ale já vlastně vyhledávám takový zvláštní pocity. To je vlastně to, co mě zajímá, že vlastně právě, že jaký to jako baví mě, když opravdu nevím, jak ta věc dopadne a jdu do toho dobrodružství, kdy vlastně, já nevím, se to může, což se mně mnohokrát v životě stalo, že vlastně jsem něco si vymyslel a nefungovalo to a tak, ale vlastně to vůbec nevadí, protože vlastně pokud vy se nezastavíte a nějak vás to neodradí, tak je to jenom zkušenost k tomu, aby se to vlastně povedlo. Jo. Nebude divák zvyklý na vaše fotografie krásných nahých žen vaší výstavou překvapený? No, já si myslím, že když zažije všechno, tak bude to asi správně.
to jako nebudu mu nic podsouvat. Na co byste rád pozval návštěvníky vaší výstavy v Trafo Gallery? No, tentokrát se skutečně potká na jedné výstavě, v mém případě rozhodně je to rekord, že tam je několik médií, které se potkají. Takže vlastně já si myslím, že když někoho pozvu, tak pozvu, ať jeho to, co má v sobě, se potká s těmahle médiema a jsem zvědav, jaký to vytvoří vlastně nějaký impact, jo, toho všeho. Takže je to, říkám, je to i pro mě jakýsi překvapení, co to, jak to bude fungovat dohromady, protože to bude poprvé, co to bude vystavený, takže premiéra.